Dobrý den, já vás vítám v Technickém muzeu v Brně na přednášce Příběh kosmického teleskopu. Na takové trošku smutné přednášce žijeme v době koronavirové a bohužel musíme udělat přednášku bez diváků, bez emocí, bez toho pískotu, bez metání rajčat. Že by? Je, dobrý den, pojďte dál. Kalendář ukazoval 24. dubna roku 1990 a v Kennedyho kosmickém středisku na Floridě se chystala historická událost. Posádka raketoplánu Discovery STS-31 se chystala rozkrojit svůj startovací dort. To je taková tradice, že každá posádka raketoplánu a vůbec kterékoliv americké kosmické lodi, která jde na start, dostane ráno naservírovaný dort ve tvaru emblému své mise. Tady jsem sehnal jenom trošičku horší snímek z letu STS-31, takže s dovolením si vypomůžu trošičku kvalitnějším z úplně jiného letu, kde krásně dort vidíme. No a my zde máme taky dort. Máme zde taky dort, ne startovací, dnes nikam neletíme. Slavíme narozeniny. Slavíme narozeniny Hubbleova kosmického teleskopu. Zařízení, které naprosto změnilo naše vnímání vesmíru, náš pohled na svět. Zařízení, které se v těchto dnech dožívá krásných 30 let, což na kosmické těleso je skutečně kmecký věk. S dovolením jsme na dort nenachystali obvyklé 30 svíček, a to z jednoho prostého důvodu. Ten prostý důvod se jmenuje požární hlásič. Víte, ono by se taky velice jednoduše mohlo stát, kdybychom zapálili 30 svíček a pokoušeli sfouknout, že by tato přednáška byla v doprovodu 20 hasičů. A to asi nikdo nechce. Mimochodem, věděli jste, že první požární hlásič na světě byl instalovaný na palubě americké orbitální stanice Skylab? Toto je skutečně pravá a neflašovaná kosmická technologie, kterou máme na úřadech, ve školách, v muzeích, často i doma, a která zachránila za posledních 50 let obrovské kvantum lidských životů a hodnot. Příběh kosmického teleskopu. Příběh jednoho z nejúžasnějších technických zařízení, jaké kdy člověk vyrobil a poslal do vesmíru. Ten příběh je starý téměř 100 let. Ve 20. letech 20. století lidé poprvé začali uvažovat o tom, že by poslali teleskop na oběžnou dráhu. Ta myšlenka má své opodstatnění. Teleskop umístěný ve vesmíru ve srovnání s tím, který stojí tady na Zemi, při jinak stejných technických parametrech má 3000krát lepší rozlišení. Není ovlivňovaný střídáním dne a noci, rozmary počasí a navíc umožňuje pozorovat vesmír v mnohem širším spektru. Jenomže od myšlenky k realizaci byla dlouhá cesta. S dovolením se dnes té cestě věnovat nebudeme.
Já bych vás chtěl pozvat na tu hlavní přednášku o Hubbleově kosmickém teleskopu, kterou jsme byli nuceni kvůli současné situaci přesunout na letošní podzim, a dnes vám nabídnu takovou malou v uvozovkách ochutnávku. Začnu tím, na co bych se asi v té hlavní přednášce z časových a technických důvodů nedostal. Začnu v uvozovkách od konce. Začnu servisními misemi k Hubbleovu kosmickému teleskopu. Hubbleův kosmický teleskop letos slaví 30 let 30. narozeniny. A v průběhu času by se dalo říct, že zrál jak víno. Jeho výsledky byly lepší a lepší, jak se s ním astronomové a technici učili pracovat a jak ho postupně vylepšovali, upravovali a modernizovali. A právě to vylepšování, upravování a modernizace byly možné právě a jen díky několika servisním letům raketoplánu. Když se podíváte na tento přehled, tak tady vidíte, jak daleko směrem ke vzniku vesmíru jsme viděli. V roce 1990 před vypuštěním Hubbleova teleskopu jsme byli schopni koukat se do vesmíru do vzdálenosti 6 miliard světelných let. Ano, z lidského hlediska nepředstavitelně daleko, ale není to až k počátku vesmíru. V roce 1995 už Hubbleův teleskop viděl až 1,5 miliardy světelných let ke kraji vesmíru, čili až na téměř na samý okraj. Potom se vylepšil, v roce 2004 už dohlédl až téměř na konec světa, až na konec všeho míra, 800 milionů světelných let od počátku vesmíru a po roce 2010 po další modernizaci až na nějakých 400 milionů let k počátku vesmíru. Nikdy a žádným jiným přístrojem v viditelném spektru jsme se nepodívali tak daleko do historie. Tak dlouho jako z Hubbleova kosmického teleskopu, jak už jsem říkal, daná tím, že byl průběžně modernizovaný, opravovaný. Ruku na srdce, kdyby nebylo servisních letů raketoplánu, tak by skončil v podstatě hned v prvním roce své činnosti. A právě tyto servisní lety raketoplánu, které šly na hranu technických a lidských možností, tak jsou tím jeho receptem na dlouhověkost. Víte, ono se říká, že neexistuje v podstatě žádná mise, kdyby raketoplány, které toho uměly opravdu hodně, prokázaly všechny své schopnosti a možnosti. Nejvíce se tomu přiblížili ale právě servisní lety k Hubbleovu kosmickému teleskopu. Svezli jste sebou do vesmíru hromadu náhradních dílů, hromadu nářadí, svezli jste partu opravářů, ten raketoplán měl manévrovací možnosti, čili dokázal přiletět k teleskopu, spojit se s ním, navést jej na vyšší dráhu a tak dále. Raketoplán tady opravdu při těchto misích demonstroval všechny svoje možnosti. A bylo to dáno i tím, že samotný teleskop byl zkonstruovaný jako takové kosmické, v uvozovkách, Lego. Kosmická stavebnice, která už od počátku s těmi opravami, servisními zásahy a vylepšováními počítala. Jenom malá poznámka pod čarou, stejně pak život byl trošičku jiný a porouchaly se třeba součástky nebo byly potřeba modernizovat systémy, u nich se s výměnou původně vůbec nepočítalo. To znamená, že před inženýry na Zemi a astronauty ve vesmíru byly obrovské výzvy, které vůbec si nikdo při vývoji této laboratoře nebo observatoře nedokázal představit. Pojďme začít u těch servisních misí přece jenom trošičku v historii. Tvrdil jsem, že se dneska historii věnovat nebudeme, ale je zajímavá. Pojďme na ní, do ní nakouknout. Pomůže nám pochopit pohled do minulosti, současnost i budoucnost. U kosmických teleskopů, o kterých lidé snili už v těch 20. letech 20. století, byly dva zásadní problémy. První, jak ho dostat nahoru. Vlastně jednoduše řekne, uděláme umělý měsíc a na něho dáme astronomický dalekohled a podíváme se tam, kam dosud žádné lidské oko nenahlédlo. Ale udělá se to hůře. S příchodem kosmické éry lidstva, se startem Sputniku v roce 57 a s dalšími dalšími starty, tahle ta bariéra začala postupně padat, byť ty technologické překážky tam byly. Druhým problémem, a troufám si tvrdit, že mnohem složitějším bylo, jak informace z teleskopu dostat dolů. V dubnu roku 1960 vypustili Američané do vesmíru družici Pyrrhos, která byla primárně určena ke sledování počasí. Byl to meteorologický satelit. Mimochodem slaví také výročí, že 60 let. Ale co chci ukázat, tento snímek.
Tohle to je první televizní záběr planety Země z vesmíru. Ve své době to bylo něco úžasného, neskutečného, neuvěřitelného. Ale ta kvalita, přátelé, ano, pro účely meteorologie dostačující, ale opravdu tohle to byla kvalita pro astronomická pozorování? Ne. Tehdejší televizní aparatury nedovolovaly vysílat kvalitně získané snímky a záběry na Zemi. Armády to řešili třeba tím způsobem, že vysílali do vesmíru družice, které měly kotouč filmového pásu, ten se tady naexponoval, převinul se do návratového modulu vepředu a návratový modul putoval zpět k Zemi, kde ho například zachytila zpravodajská letadla, film vytáhli, vyvolali a získali fotografie. Drahé, technicky náročné a především těžkopádné. Je vám naprosto jasné, že jakmile jste jednou poslali dolů kapsly s naexponovanými filmy, už jste neudělali ani jeden snímek. Proto třeba špionážní družice KH-9 Hexagon, vypouštěné ještě v 70. letech minulého století, ještě dávno poté, co se člověk prošel po měsíci, měli 1, 2, 3, 4 návratové kapsle, ve kterých se postupně vracel filmový pás. Ovšem po čtvrté zásilce mohla jít družice s veškerou drahou optikou do šrotu. Už nemohla dále fungovat. Armáda si něco podobného dokázala ospravedlnit, že? Jenže co může pán, nemůže kmán, představa, že by byl vypouštěný jeden astronomický teleskop za druhým a pracoval vždy několik dnů nebo týdnů a pak by celá aparatura za stovky milionů dolarů šla v podstatě do věčných lovišť všech teleskopů, tahle ta představa asi není příliš reálná, že? Uvažovalo se o tom, že by teleskopy proto byly obsluhované opakovaně. Ne, že by měli jeden modul, ve kterém by film byl zhozený zpátky na Zemi, ale že by se tam ty moduly vozily průběžně. A protože to neuměli roboti v 60. letech, tak v roce 63 firma McDonnell Douglas vymyslela projekt Manned Orbital Research Laboratory. Laboratoř, která byla obsluhovaná kosmickými loděmi Gemini. Z nich by vystupovali astronauti a u samostatně připojeného teleskopu, který by přiletěl na palubě jiné rakety, by vyměňovali průběžně kazety s filmy. Ze Země by vždycky ve své lodi přivezli čisté, nenaexponované filmy a zpátky by se vraceli s drahocenným cenným materiálem. Později, ve druhé polovině 60. let, se o něčem podobném uvažovalo i v případě lodí Apollo. Technika byla k dispozici, takže Apollo se mohlo vlastně stát jakousi základnou pro kosmické teleskopy, které by studovaly komety, planety, galaxie nebo i třeba naše mateřské slunce. Na závěr mise by jeden z astronautů vystoupil do otevřeného prostoru a naexponované filmy, naexponované kazety by naložil do kosmické lodi a přivezl zpátky na Zemi. Mimochodem něco podobného se stalo. Tohle je záběr z mise Apollo 17, ale došlo k tomu při Apollo 15, 16 a 17, kdy byli na oběžné dráze měsíce, zatímco dva členové posádky přistali na jeho povrchu, tak třetí astronaut kroužil kolem měsíce, kdy byli na oběžné dráze měsíce, získané drahocenné vědecké údaje, které byly nahrané do různých kazet na exponované filmy a při letu zpátky k Zemi je jeden z členů posádky vybral z toho nákladového prostoru a vrátil se s nimi do kabiny kosmické lodi. Podobný systém práce byl dokonce i na orbitální stanici Skylab, kterou jsem tady už dnes zmiňoval v souvislosti s hlásiči požáru. Na této stanici byla observatoř ATM, což byla jakási zvláštní teleskopická konstrukce, volně připojená k laboratoři, mohla se naklánět nezávisle na poloze vlastní laboratoře a tady do observatoře ATM chodili vyzvedávat astronauti ve skafandrech filmy a zakládali filmy nové, aby bylo možné pokračovat v astronomických pozorováních. Čili tento koncept se dočkal realizace. Když už jsme u té techniky z Apollo, uvažovalo se o obřím teleskopu. Apollo 120 se měl jmenovat. 120 jako 120 palců, průměr zrcadla, 3 metry. Na jedné raketě Saturn 5 měl být vynesený celý teleskop, jehož obsluhu by pak zajišťovali čas od času přiletnuvší kosmické lodě Apollo.
V roce 1965, vrátíme se zase trošičku dozadu, firma Boeing představila projekt Manned Orbital Telescope, což zase měla být kosmická stanice a k ní připojený teleskop, ale byl by připojený takovým trošku zvláštním způsobem. Jako chytrá horákyně, že? Obutá, neobutá, oblečená, neoblečená, přijela, nepřijela. On by měl být připojený, nepřipojený. Mohla by ho obsluhovat posádka astronautů, ale v průběhu pozorování se měl odpojit a zůstat vlastně jaksi na volno, aby ten pohyb astronautů na palubě stanice, uvědomme si, že se tam odráží různě od zdí, že něco dělají, předělávají věci, vaří, používají toaletu a tak dále, čili rozechvívají tu stanici a rušili by pozorování. Takže aby ten teleskop nebyl rušený činností astronautů, tak se měl vlastně odpojit, být na volno, měl mít ve své horní části průlez, který by astronauti vstoupili dovnitř, až by skončila pozorování a vlastně v takovém tom, jak bychom lidově řekli, trenýrkovém prostředí, už žádné skafandry, prosím. Krásně byste připojili teleskop a tady v tom trenýrkovém prostředí jste mohli obsloužit všechny přístroje. Až by tam byly založeny nové kazety, zase byste uzavřeli průlez, odpojili byste ho, teleskop by se vzdálil v podstatě pár centimetrů od vaší stanice, zůstal by s ní jenom pomocí nějakých čepů připojený a mohl by si pozorovat do aleluja. Astronomové věděli, že koncept jednorázového kosmického teleskopu je trošku nešťastný. Už jsem říkal, že byla představa, že by se teleskop použil a zahodil úplně zcestná. Tak už se tenkrát začalo uvažovat o tom, že by ten teleskop mohl být opravovaný. Nejenom proto, aby se měnily kazety s filmy, ale taky z jednoho důvodu. Technika v 60. a 70. letech a hlavně elektronika šly vpřed mílovými kroky. Když jste vypouštěli nějakou družici, nějaké zařízení do vesmíru, na Zemi už to bylo o 2-3 generace dále. A bylo škoda vypustit na 10 let nějakou observatoř a na Zemi mít o 4-5 generací optický nebo jakýkoliv jiný přístroj lepší. A tak se uvažovalo o servisních letech. Právě tehdy vznikly ty nápady na servisní mise astronautů k různým kosmickým zařízením. Už nejenom vyměňovat kazety z filmy, ale už mělo jít o to, opravdu provádět zásahy a údržbu přímo ve vesmíru. A jako vhodný kandidát byla tehdy vybrána meteorologická družice Nimbus. To mělo být vlastně takové jakési zkušební pole, jakási zkušební platforma, které měli startovat astronauti a měli zkoušet vyměňovat přístroje. Ta družice, jak vidíte, byla takové poměrně jednoduché trubkové konstrukce. Přístroje byly umístěny na té spodní plošině, to znamená, že šly snadno oddělat. Vznikl tehdy projekt kosmické garáže. Že by vlastně ve vesmíru nějaké stanici byla připojena taková garáž, do ní by tahač zatáhl tuhle tu družici, zaklaply by se dveře a opět v tričku a v trenýrkách, když to přeženu, kosmičtí montéři by provedli její údržbu. Tenhle ten nápad ze 70. let, přestože nakonec nebyl realizovaný v případě projektu Nimbus, to byla jenom teoretická studie, ale významným způsobem se podepsala na podobě Hubbleova kosmického teleskopu. Tenhle ten koncept se pak vtáhl kosmonautikou ještě nějakých 10, 15, možná 20 let. Když NASA v 80. letech rozjela program kosmické stanice, tak právě s tou garáží, ve které by bylo možné provádět v naprosto příjemném hermetizovaném prostředí údržbu nebo montáž různých dalších družic a zařízení, tak mnohé varianty kosmické stanice počítali. Vrátíme se zpátky do 70. let. Přišel rok 1972 a NASA dostala od Kongresu Spojených států peníze na vývoj unikátního a úplně nového dopravního prostředku kosmického raketoplánu. Teď si říkáte, to je prima. Hned si řekli, vypustíme teleskop a budeme ho létat opravovat. Ne, ta myšlenka byla úplně jiná. Raketoplán měl vypustit teleskop a za dva a půl roku další raketoplán ten teleskop měl zachytit, složit a přivést zpátky na Zemi. Údržba měla být provedena na Zemi a za rok by teleskop znovu letěl do vesmíru. Za 2,5 roku zpátky a nahoru a dolů a třeba flotila 2 nebo 3 teleskopů by takhle mohla pendlovat a zajišťovat cenné astronomické informace. Když se projekt raketoplánu v roce 72 rozjížděl, počítalo se se 60 starty ročně. 60 startů, v podstatě častěji než jednou týdně.
To znamená, že nějaká kývadlová doprava s kosmickými teleskopy nahoru, dolů, to se v tom provozu ztratí. Vůbec se nebral ohled, kolik těch startů vlastně bude potřeba. To přece není problém tady v těch stovkách a stovkách startů najít místo na teleskop nahoru a dolů. Dobře, místo by se našlo, nenašly se peníze. Kongres Spojených států, přesto je astronomové dlouho bojovali o projekt kosmického teleskopu, tak stále neuvolňoval finanční prostředky. V roce 75 se k americké NASA přidala Evropská kosmická agentura. ESA sice byla v roce 75 založena, ale její předchůdce, organizace ESRO, už od roku 70 uvažovala o vlastním kosmickém teleskopu. Měl se jmenovat Astronomy Experiment Module. Měl to být zase samostatně letící teleskop, který by se jednou za čas připojil k nějaké kosmické stanici, sovětské, americké, to je jedno. Byla by provedena jeho údržba, servis, doplnění všech potřebných materiálů a zase by se vydal na samostatnou půlroční misi. A tak to měl pendlovat po oběžných drahách zhruba 10 let. Samozřejmě, že myšlenka realizace společného teleskopu evropsko-amerického se zalíbila na obou dvou stranách Atlantiku. Teleskop zamýšlený Large Space Telescope, velký kosmický teleskop, byl zjednodušen, měl mít méně přístrojů, jeden z nich byl vyhrazený Evropské kosmické agentuře, zbývající byly vyhrazené Spojeným státům, s tím, že ESA navíc se zavázala, že bude hradit 15% z ceny celého projektu. Což je potěšující, protože Evropská kosmická agentura je vlastně velmi významným podílníkem na projektu Hubbleova kosmického teleskopu. No a ve druhé polovině 70. let, kdy už začal teleskop vznikat, schválený byl nakonec v roce 77, se začaly řešit koncepce jeho obsluhy. Ten první nápad byl, že by přiletěl raketoplán, zase střídali se takové ty doby, prosím, kdy se uvažovalo o stažení na Zemi nebo servisu vesmíru. První nápad pro servis vesmíru byl, přiletěl by raketoplán a astronauti v takzvaných kosmických raketových křeslech by přiletěli k teleskopu, provedli údržbu. Jedna z nejikoničtějších fotografií 20. století. To je to kosmické raketové křeslo. Křeslo, ve kterém mohl astronaut se vzdalovat stovky metrů od raketoplánu, vlastně stal se sám o sobě umělou družicí. Nebyl nikde upoutaný, mohl létat kolem toho teleskopu. Tohleto křeslo bylo použito v první polovině 80. let při třech různých letech raketoplánu. Testovali se tam různé nástroje, zachytávání družic, opravy družic. Nakonec, jak by řekl Zimmermann, výsledky nebyly dobré. NASA se rozhodla od tohoto konceptu ustoupit. Ono to sice vypadalo hezky, ale byly problémy s obsluhou, byly problémy s letem ve formaci. Stokrát jednodušší bylo, když raketoplán přiletěl ke družici a vlastním manipulátorem ji zachytil a astronauti už zase upoutaní lany, jistícími a dalšími prostředky k kosmickému raketoplánu mohli zajišťovat údržbu. Ještě jeden snímek. Tohle je snímek zachycující použití kosmického křesla při servisním letu ke družici SMM, Solar Max Mission. Dvakrát se astronauti družici v kosmickém křesle pokusili zachytit, až to nakonec vzdali. Raketoplán se přiblížil a pomocí toho mechanického manipulátoru si ji přitáhl k sobě, aby mohli provést opravu. Kosmická křesla se tedy neosvědčila, obě dvě použitá při třech letech raketoplánu skončila v muzeích. Přesto najdeme nádhernou stopu tady tohoto kosmického křesla v programu Hubbleova kosmického teleskopu. Člověk, na kterého se díváte, astronaut Bruce McCandless, který je na té jedné z nejpoužívanějších fotografií 20. století, totiž doprovodil Hubbleův kosmický teleskop na oběžnou dráhu v onom legendárním dubnu roku 1990. Další místo, kde se Hubbleův kosmický teleskop výrazně zapsal do historie, byl nácvik výstupu do otevřeného prostoru. To, že se astronauti chystají v různých vodních bazénech a nádržích, to už je poměrně samozřejmá věc. Nebylo to tak vždy. Poprvé se tak začalo činit v programu Gemini. A když se podíváte, tak v podstatě v kdejakém bazénu
který byl poměrně malý, v podstatě to byla nějaká větší 25 nebo něco takového, tak se potopil model kosmické lodi. No a v tu chvíli tam astronauti mohli nacvičovat práci ve stavu bez tíže. Bylo to jednoduché, zase u jednoduchých misí, u jednoduchých úkonů s tím nebyl problém. Horší bylo, když jste měl nacvičovat složitější operace. Na konci 60. let pro toho Marshallově kosmickém středisku vznikla velká nádrž o průměru asi 23 metrů a hloubce 12, která obsahovala nějakých zhruba 5 milionů litrů vody, Neutral Buoyancy Simulator, kam se vešel celý Hubbleův kosmický teleskop. A zase všechny operace s ním pak byly mnohem jednodušší. Astronauti se velmi kvalitně připravovali a tak NASA odsouhlasila uvolnění nemalých finančních prostředků, protože ten nácvik v opravdu velkém bazénu se osvědčil a v Houstonu postavila gigantický, opravdu gigantický bazén, kam se vešla téměř celá mezinárodní kosmická stanice plus spousta dalších zařízení, na kterých se dalo cvičit. Bazén Neutral Buoyancy Laboratory, NBL, má délku 62 metrů, šířku 31 metrů a hloubku 12 metrů. Vejde se do něho 24 milionů litrů vody. Pro představu, klasická 25 má zhruba 0,7 milionů litrů vody. Tak si to spočítejte, kolik klasických 25 byste do něho museli vylít, než ho naplníte. Když se betonoval, nesměl se proces betonování přerušit, protože ta zátěž vody byla enormní na konstrukci i na podloží. Takže to betonování a odlévání té vany bazénu bylo potřeba udělat nepřetržitě. Policie proto uzavřela okolní dálnice ke všem místním betonárkám, aby žádná dopravní zácpa, nehoda nebo cokoliv dalšího nemohla zastavit flotilu 500 domíchávačů, které pendlovaly mezi betonárkami a stavbou tady tohoto obřího bazénu. Jak vidíte, v bazénu časem vznikla i maketa Hubbleova kosmického teleskopu a byť ten nácvik pod vodou má svá omezení, tak je to pořád to nejpodobnější stavu bez tíže, co tady na Zemi v podmínkách gravitace dokážeme nasimulovat. V květnu roku 1984 NASA přijala definitivní rozhodnutí. Teleskop se nebude vracet mezi jednotlivými misemi nebo mezi jednotlivými opravami na Zemi, ale zůstane na oběžné dráze a jeho servis zajistí opravářské lety raketoplánu. Tehdy se počítal se startem Hubbleova teleskopu v srpnu roku 1986. Leč v lednu téhož roku tragická exploze smetla z floridské oblohy raketoplán Challenger. Byl to den, kdy smrt měla jméno Challenger. Nešlo jenom o obrovskou tragédii, společenskou, lidskou a technickou, ale taky o to, že raketoplány najednou zůstaly uzemněné, přestaly létat. Bylo potřeba vyšetřit nehodu, bylo potřeba přijmout opatření k tomu, aby se podobným nehodám zabránilo. Takže start v srpnu 86, když v lednu havaroval raketoplán, byl vyloučený. Nakonec Hubbleův kosmický teleskop čekal další 4 roky na Zemi, než na něj přišla řada a než mohl 24. dubna roku 1990 úspěšně odstartovat na oběžnou dráhu. O den později, 25. dubna roku 1990, byl vyložený z nákladového prostoru raketoplánu Discovery. Ještě ten týden otevřel kryt svého tubusu. Kdyby tam byl nějaký problém, raketoplán se mohl vrátit zpět teleskopu a provést, astronauti mohli toto otevření provést v případě nutnosti manuálně. A teleskop byl připravený na to, aby začal pozorovat. A nebo ne? Tady bych vás s dovolením pozval na tu hlavní podzimní přednášku, kdy si řekneme detaily o tom, co se tam stalo. Stalo se to, že teleskop pořizoval snímky rozmazané, že svým způsobem byl krátkozraký. Nejprve se domnívali, že je to nějaké znečištění nebo zbytky vodní páry, které se v něm odpařují. Později se zjistilo, že jeho zrcadlo bylo špatně vybroušeno. To zrcadlo je naprosto dokonale rovné. Byla to nejdokonalejší rovina, jakou lidé vytvořili. Zrcadlo o průměru 2,4 metru bylo zbroušeno tak, že kdybyste Evropu zbrousili s úplně stejnou přesností, měl by nejvyšší kopec výšku 25 mm. No jo, jenomže bylo vybroušeno do špatného tvaru, kraje byly mírně sploštělé. Takto teleskop pořizoval snímky a takto
to se počítalo, že je pořizovat bude. Kdyby nebyla plánovaná žádná servisní mise, tak celá miliardová výprava mohla jít do kytek. Tehdy, samozřejmě do dneška, je to zdrojem mnoha různých vtipů. Mně se několik z nich líbí, tak jsem je s dovolením zařadil do této prezentace. Tady vidíte pamětní snímek konstruktéru optické soustavy Hubbleova kosmického teleskopu. Tady vidíte první fotografie z teleskopu Hubble. Tak to viděl Měsíc, Jupiter, Saturn a daňové poplatníky, kteří to nešťastné fiasko se zrcadlem zaplatili. Tady je porada konstruktéru teleskopu Hubble. A co když ten vesmír vzdálený je skutečně rozmazaný a rozostřený? A mně osobně se nejvíc líbí tento vtip, který je trošku horší kvality, s dovolením vám ho převyprávím, jakýsi večírek, jakýsi raut, lidé se tam baví a pán stojí u pokojové lampy a povídá si s ní. Už jsem vám říkal, že moje brýle dělala stejná parta, která dělala optickou soustavu Hubbleova kosmického teleskopu? Jak už jsem říkal, naštěstí se u Hubbleova teleskopu od počátku počítal se servisními misemi. To znamená, že u první servisní mise byl pouze v uvozovkách, přidaný jeden úkol nasadit teleskopu brýle. Byla vytvořena aparatura COSTAR, což byla korekční aparatura, která byla vložena do jeho optické soustavy. Nešlo o žádné čočky, šlo o soustavu malých zrcadel. Kdybyste tam měli čočky, tak by část pozorování byla znehodnocena. Dále při této servisní misi byly vyměněny dva z vědeckých přístrojů a teleskop dostal nové sluneční baterie, protože ty staré se při přechodu ze zemského stínu na sluncem osvícenou stranu rozechvívaly, jak docházelo ke změně teploty a tím vlastně ty vibrace přenášely na celý teleskop a zhruba po 5 minut na každém oběhu nebyla pozorování možná. Tenhle ten let raketoplánu Endeavour v prosinci roku 1993 označovali komentátoři za nejobtížnější kosmickou výpravu od přistání člověka na Měsíci od Apollo 11. No a byla to výprava velmi úspěšná, tady bylo vše vsazeno na jednu kartu, protože ani kdyby po téhle výpravě teleskop neviděl, tak by to byla obrovská blamáž. Naštěstí záběry před obční operací a záběry po ní. Ty snímky prozřely, rozjasnily se. A teleskop mohl začít doslova chrlit jako jakýsi kosmický kombajn, obrovské kvantum informací. Druhá servisní výprava se uskutečnila v roce 1997. Byly instalovány dva nové přístroje a vyměněno 6 stabilizačních gyroskopů. To je taková zvláštní součástka na Hubbleově kosmickém teleskopu. On svoji polohu neudržuje pomocí motorů. Neudržuje pomocí nějakých raketových motorů, protože by musel jíst palivo, to palivo by ho samozřejmě rozechvívalo, navíc by byl limitovaný jeho zásobami, udržuje ji pomocí setrvačníku. Je to stejný systém, jakým je třeba taková ta dětská hračka Káča, že roztočíte ji, ona se točí, vy na ní strčíte prstem, ona se posune, ale zase se zaujme tu svoji původní polohu a točí se dál. A to je něco podobného, bohužel tyhle ty gyroskopy se staly úzkým hrdlem, slabinou Hubbleova kosmického teleskopu. Na jeho palubě je instalováno 6 gyroskopů s tím, že dříve potřeboval ke své přesné stabilizaci trojici z nich. Aspoň 3 museli být funkční. Dnes už se inženýři naučili létat pouze s jedním jediným a je to dobře. Protože dnes v této době na Hubbleovi ze 6 už 3,5 gyroskopu nefunguje. Jinými slovy, ještě před 20 lety už by byl mimo provoz. Jak může fungovat 2,5 gyroskopu? 2 fungují dobře, no a ten jeden sice funguje, ale už vykazuje, jak se říká, známky stárnutí. To znamená, že hlásí takové to, no ještě chvíli vydržím, ale brzy to tady zabalím. V prosinci roku 1999 byla narychlo zorganizovaná výprava k Hubbleovu kosmickému teleskopu. Narychlo říkám, protože ona byla plánovaná až na rok 2001. Jenomže právě gyroskopy začaly odcházet jak na běžícím pásu. Při té minulé servisní výpravě tam byla instalovaná vadná série. A v říjnu roku 1999 skutečně odešel poslední z nich a teleskop se stal nepoužitelný. Výprava letěla přes vánoční svátky roku 1999, byla zkrácena na pouhé 3 výstupy do otevřeného prostoru, všechny ostatní servisní mise jich měly 5. Proč?
Ne proto, že by nebylo co dělat. Pořád na teleskopu je co dělat, nová izolace, cokoliv vyměňovat, kontrolovat. Aby se raketoplán stihl vrátit před příchodem roku 2000. Aby se na něm nestihl projevit ten takzvaný problém Y2K. Přechodu počítačů z 99 na 00. Sice všechny testy a zkoušky v NASA tvrdili, že by to mělo být v pořádku, že systémy jsou nachystané, ale znáte to, šedivá je teorie, zelený je strom života, určitě se na něco zapomene a zničit raketoplán nebo nedej bože zabít posádku jenom proto, že si počítače neporadili s přechodem na nový rok, tak po to se nikdo nechtěl podepsat. Takže v prosinci 99 přes vánoční svátky výměna 6 gyroskopů a palubního počítače. Byl to, se ironičtí novináři to označovali za jeden z nejdražších upgradeů v historii lidstva, kdy ten počítač byl z typu 386 upgradeován na typ 486. V březnu 2002 už regulérní kosmická opravářská mise, kdy došlo k výměně jednoho přístroje, zase další výměně slunečních baterií nebo elektrorozvodné skříně. A životnost teleskopu se prodloužila, počítalo se ještě se třeba 2-3 servisními lety po dalších zhruba 2-3 letech, jenomže opět do historie kosmického teleskopu zasáhla havárie. V únoru, 1. února roku 2003, zhořel při pokusu o přistání raketoplán Columbia. Bylo zjištěno, že raketoplány si vlastně do svého DNA už při vývoji vetkali technickou závadu, která se může projevit při každém startu, a to odpadávající izolace z hlavní nádrže, která může poškodit tepelnou izolaci raketoplánu, která je nezbytná pro průlet atmosférou během přistání. A tak bylo rozhodnuto, že všechny budoucí raketoplány musí letět na místo, kde je bezpečný přístav. Kdyby byl raketoplán poškozený při startu, tak v tom bezpečném přístavu počká posádka na přílet záchranné mise. Jenom zase tak pro zajímavost, jak už jsem říkal, plánovali se další servisní lety a na závěr životnosti Hubbleova teleskopu někdy kolem roku 2015 se dokonce plánovalo to, že speciálně jeden raketoplán pro něj přiletí, zbalí ho a přiveze zpět na Zemi. Za prvé proto, aby vědci a technici a inženýři mohli prozkoumat stav kosmického teleskopu po čtvrt století ve vesmíru, všech jeho systémů a tak dále, protože to jsou cenné znalosti a zkušenosti, drtivá většina kosmických objektů se na Zemi zpátky nevrací. A taky proto, že Američané tady z téhleté legendární observatoře chtěli udělat muzejní exponát. Říkalo se, že skončí v Národním muzeu letectví a kosmonautiky Washingtonu. Kdyby Národní muzeum letectví a kosmonautiky Washingtonu nemělo zájem, klidně bychom nabídli naše výstavní prostory v Technickém muzeu v Brně. Jenomže historie žádné kdyby nezná. Dokonce v lednu roku 2004 administrátor NASA oznámil, že žádný další servisní let teleskopu nebude. Právě proto, že u teleskopu není bezpečný přístav. Raketoplán může létat kolem Země 15, maximálně 20 dní, poté začnou odcházet, poté začnou docházet zásoby a posádka nemůže fungovat dál a to je doba, kdy se nedá nachystat záchranný let raketoplánu dalšího. A protože u Hubbleova kosmického teleskopu není žádný záchranný přístav, bylo rozhodnuto, že žádný raketoplán už teleskop opravovat nepoletí. Zase historie kdyby nezná. Kdyby toto rozhodnutí zůstalo zachované, tak už je dávno Hubble mrtvým tělesem a nepřináší nové a nové informace. Uvažovalo se tenkrát, že dobře, když je lidský život tak cenný, nepošleme k němu astronauty, ale pošleme k němu robotickou servisní misi, jenomže náklady by byly přes 2 miliardy dolarů. Připravovala by se nejméně 5-6 let, kdo ví, jestli v té době by Hubble ještě fungoval a pravděpodobnost úspěchu robotického servisního zásahu byla vyčíslena na méně než 50%. Jsou prostě místa, kde lidská ruka, lidské oči, lidský mozek jsou nezastupitelné. V říjnu roku 2006 nový administrátor NASA rozhoduje o tom, že se k Hubbleu přece jenom poletí s jednou podmínkou. Bude k dispozici záchranný raketoplán. A tak, když startoval v květnu roku 2009 raketoplán Atlantis,
se 7členou posádkou, která měla provést servis a provedla servis Hubbleova kosmického teleskopu, na druhé vedlejší rampě byl v pohotovosti připravený raketoplán Endeavour a byla vycvičená 4členná záchranná posádka, která by v případě potřeby svým kolegům vyrazila na pomoc a ve vesmíru by je zachránila. Samozřejmě, je tam takové to, kdyby nebylo, kdyby nemohla by i ten Endeavour potkat stejná závada jako Atlantis? Mohla. Samozřejmě. Je to riziko podnikání, ale prostě pravděpodobnost, že by oba dva raketoplány potkala stejná závada, není vysoká, je tam, ale bylo to akceptovatelné riziko. Takto, protože raketoplány se nemohly spojit, by proběhla ona operace přechodu astronautů. Raketoplány by si v úvozovkách podali ruce, čili přidrželi by se těmi kanadármi, kanadskými pažemi, kanadskými robotickými manipulátory a postupně by astronauté, těch 7 astronautů přecházelo ve skafandrech, zpátky by se vždycky vracel třeba jeden, nesl by 2 prázdné skafandry, byla by to taková obdoba té hry, jak ten sedlák přijde k říčce, má malou lodičku, že má kozu, zelí, vlka, teď to musí dostat na jednu stranu, aniž by se to navzájem požeralo. Tak tohle by byla taková v uvozovkách podobná hra. Naštěstí k ní dojít nemuselo. Mise v květnu roku 2009 byla absolutně úspěšná. Teleskop dostal nové akumulátory, gyroskopy, 2 nové přístroje. Zmizela ta korekční optická soustava, ty brýle, které vyfasoval v prosinci 1993, protože všechny nové přístroje od té doby už s tou optickou vadou počítali. Tehdy se plánovalo, že by teleskop měl sloužit nejméně do roku 2014. Funguje do dneška. Nechci to zakřiknout. Ty gyroskopy, které jsou o ním slabým článkem, můžou odejít za hodinu, zítra, pozítří, za týden, ale stejně tak můžou fungovat ještě 10 let. To byl v kostce příběh Hubbleova kosmického teleskopu z pohledu servisních misí. Z pohledu misí, které ho posunuli do úplně jiného světla. Technicky, technologicky, lidsky. A já bych vás tímto chtěl pozvat na tu hlavní přednášku, kterou chystáme na podzim letošního roku. Stále ještě nemáme stanovené datum, uvidíme, jak se vše bude vyvíjet. Chtěl bych vás co nejsrdečněji pozvat na příběh kosmického teleskopu. Děkuji všem, kteří jste tady v uvozovkách s námi dnes, přišli dnes. A chtěl bych slíbit, že ti, kdo sem přijdou na podzim fyzicky, tak dostanou na památku slavnostní a krásnou medaili. Medaili ke 30. výročí vypuštění Hubbleova kosmického teleskopu, kterou Technické muzeum v Brně k této významné světové události vydalo. Děkujeme strašně moc za pozornost, zachovejte nám přízeň a na podzim se těšíme na viděnou a naslyšenou.